Pane doktore, zavázal jste se bojovat proti korupci. Skutečně budete hlasovat pro patřičné zákony? Ty vole, přijď pro mě, těle. Přijď, jsem v televizi, jsem debil. Nemůžu. Mám na sobě ty debilní televizní hadry. Těle. Myslíte to vážně? Podívejte se na rekonstrukcestatu.cz, co politici skutečně dělají proti korupci. Když je budete sledovat, neztratí motivaci.